Těžkou disciplínu, kdy jeden herec obstarává celé představení, znají chebští diváci. Přehlídka se koná každé 2 roky a letos se tak stalo na začátku října. Mezinárodní přehlídka divadlo jednoho herce mělo letos 17. ročník, začala ve čtvrtek 3. října a mezi herci se objevili například Karel Roden, Jan Jankovský nebo Mateusz Olszewski. Mezi ženami byl velký zájem o Evu Holubovou v roli fiktivní seriálové herečky. Ale neztratili se ani chebská Klára Štěpánková v monodramatu o Laďce Kozderkové. Představení je 11, což je méně, než bývá obvykle zvykem, míváme i víc, ale ukázalo se, že abychom koncentrovali divácký zájem, tak ten počet možná bude stačit. A snad nejlépe o pestrosti záběru vypovídá to, že máme všechno od činohry přes dětské divadlo, pohybové divadlo, mexické divadlo, čínské divadlo, slovenské divadlo, pantomimu a loutkové divadlo. Každé z představení bylo zajímavé. Největší pozornost si získal Karel Roden v představení Sam v režii Kamily Polívkové. Toto představení bylo velmi rychle vyprodáno ještě před zahájením přehlídky. Musím říct, že na mě velmi zapůsobila inscenace Karla Rodena Sam, protože ten herec, kterého málo kdy vidíme na jevišti, vlastně ho známe spíš z filmu, do svého jevištního výkonu jednak šel celým svým tělem. Když jsem tu inscenaci viděla v Praze, já tak tekla krev, nevím, jak tady v Chebu. A druhák se mi hrozně líbil osud toho výtvarného umělce, na němž ta inscenace je postavena. Jehož osud inscenátor inspiroval. To mě přišlo teda nesmírně zajímavé. Jednotlivá představení se odehrávala jak na prknech chebského divadla v hlavní budově, tak ve studiu D, ale i ve františkánském kostele. Jedním z umělců, kteří se do Chebu vrátili účinkovat, byl i Marek Bečka v roli schudlého loutkáře. S pomocí minimalistické výbavy zaujal mnohé diváky, z nichž někteří si pamatují jeho začátky na oblastním divadle s rodící se loutkářskou skupinou Buchty a loutky. Jeho představení se neslo v rozmarném duchu, který vyvolával u publika salvy smíchu. Vazila maso v hrnci a vazila a někam si odběhla či co, a teď ti mládeci tak chodili a já mám hlad, hele, maso v hrnci a už ho měli a už si s ním tam, dej se to maso a já vypiju aspoň ten vývar a tak dále a tak dále. Ta matka přišla domů a co myslíte, že to by se vám, ta se vám naštvala, tam hrnec a maso nikde, vývar nikde, ona měla velký hlad, možná chtěla něco nechat i těm myslivcům, ale představte si, jste zvyklí na to, že vám pořád chodí někdo do baráku a z baráku a těch hrnec. Byla smutná, tak ta tak seděla smutně a nevěděla, co má dělat, tak si pořídila jednu takovou čertici. Ale té čertici o těch 7 předchozích myslivcích raději nic neříkala, protože to přece jenom přišlo divné. Ona jim nic neříkala ani o té první čertici, co měla před těmi 7 myslivci. Letošní ročník přehlídky divadla jednoho herce měl průměrnou návštěvnost přes 80% a některá představení byla dopředu vyprodána.